Ahoj, je pondělí ráno, třetí týden a já začínám prvním tréninkem. A dneska to bude první trénink footwork. Bohužel nemám svůj asfaltový plácek, každopádně mám tady aspoň kus zahrady, tak si to cvičím na něm. Tak jdeme na to. Ještě než se pustím do footworku, pojďme si říct, co mě ve třetím týdnu čeká. Oproti druhému týdnu se počet tréninků nezvýší a zůstává na celkovém počtu 9. To znamená, čeká mě trénink každý den a pondělí a středa budou dvoufázové. Složení tréninku bude stejné jako minule, to znamená, budu mít footwork, individuál, posilku a běh. Ranní roste vrcha, no. Co se dá dělat? Ale bylo to rovně měkkýho. Tak jo, já mám docvičeno, první trénink za mnou a jak říká Axelsen, není potřeba mít kur na to, abych se mohl hrát badminton a kus zahrady bohatě stačí. Tak jo, vidíme se večer, Jimu. Čau. Je 4:09 večer, my jsme přijeli pozdě do Slovenska, takže jdeme až teďka na druhý trénink, bude to gym. A už se mi teda fakt nechce, nejradši bych jako doma chilloval, ale nemůžu ten plán pokazit hned na začátku, takže i tak jdem makat. Tak pojďme na to. Dneska budeme pokračovat v zajištěné obraně, ale budeme daleko víc útočit, protože tam máme v mezihře ještě to cvičení, které bude zaměřené na hodně nízkou pozici v obraně. Důležitý je, aby s předtím švihem měl jako ven skurtu do strany doleva. Takže vytrčí a vyšvihnu na vrch. Tady v této pozici začíná ten švih. Ne tady, ale tady.
postoj od začátku, jsme změnu držení a budeme jenom na sebe, tak aby vám upadalo do vody, takový obloučky. A do toho se budeme posouvat do nějakých ručiček. Co nejtěžší to jde, ale ne tak nízké, aby to dostalo. Výborně. To je super. Jak jste připravili zkrát? Takže máš tam blok a tady ten výnos. Teď se rozumíš, kolik to má kvalitu. Když proto na zadních nozích, hraješ na sejby, pokud tam dám do času, zahraješ cokoliv jiného na dvore. Já to vždycky budu nahrávat jenom útočný výhozy, to si tam nahrát hodně, útočný výhozy na sejby, když to zvednu za něco jiného. Tak máme druhý trénink přede mnou. Ráno jsem byl na individuálu a teďka jdu znovu do gymu. Nebudu lhát, vůbec se mi dneska nechce, venku je krásně, radši bych byl někde venku, ale plán je plán, tak jdeme makat.
Já mám docvičeno, šlo to dneska fajn, i když už jsem byl trošku unavený a jel jsem to stejný, co jedu vlastně v každém gymu. A tento program pojedu ještě zhruba týden, takže teďka už toho budu natáčet z gymu míň, protože ty cviky jsou pořád stejný a opakují se. Takže až zhruba za ten týden bych zase ukázal něco nového. Já už mám dneska volno, takže jdu regenerovat a my se vidíme zítra na badmintonu. Začínám pěkně individuálem. Tak jdeme na to. Máme čtvrtek ráno, já vyrážím na dnešní jediný trénink, bude to badminton individuál, tak pojďme společně. Tak jo, já jsem v hale, mám nějakých 15 minut do bru, takže se protáhnu, počkám na Toma a začnu trénink. Cvička za mnou, trvala nějakých 7 minutek, ani ne. A než přijde Tom, tak já se zkusím nějaký wall practice.
máme pátek, dneska jenom jeden trénink a po týdnu jsem zase na své oblíbené cyklostezce a jdu běhat. Znovu to bude 5 km, čas bych chtěl držet okolo 6:15. Je docela příjemně, není horko, není zima, lehce svítí sluníčko, tak doufám, že to půjde. Tak jdeme na to. Tak hotovo. 5 km běh za mnou. Šlo to dobře. Teplota byla fajn, lehce foukalo. Splnil jsem snad cíl. V plánu bylo tempo 6:15 a průměrné tempo mám 6:08, což je fajn. Mohl jsem běžet rychleji, ale nechtěl jsem to přepálit, protože mě zítra čeká ještě gym a footwork badminton. Tak jo, vidíme se zítra. Čau. Já mám za sebou sobotní gym. V sobotu je to vždycky fajn, protože i doprava je v pohodě, gym je prázdný, takže se cvičí fakt super. Venku je krásně, já jdu teďka na oběd a večer mi čeká poslední trénink a to bude footwork. Já jsem nakonec včera měl jenom tu posilku, večer už jsem na footwork nešel. Musím říct, že sám jsem na sebe naštvaný, protože je neděle, já mám rád tu neděli volnou, ale musím odjet počet tréninků, takže je neděle ráno a já si dám teďka footwork. Klasický rozdělení tak jak vždycky na 3 hlavní sekce po 6 intervalech, 45 vteřin práce, 30 vteřin pauza.
Poslední. Ano.